Krásný den. To dnešní vysílání bude na velmi populární téma. A sice, já vám to zatím nebudu prozrazovat, vydržte. Jinak se vám i představím, jmenuji se Denisa Říhe-Palečková a už 20 let pomáhám lidem v oblasti vztahů a intimity a lásky a osobního rozvoje. A v těchto videích často odpovídám na dotazy. No a ten dnešní je, co s opačně polaritním mužem? Velmi ženským, ve vztahu i sexu pasivním, velice zranitelným, zraněným nepřítomností otce. Jak mu pomoct, aby byl i sám silnější a šťastnější, ptá se žena. A tohle téma, jak už jsem říkala, je velmi silné v současné době, takže já to vezmu trošku od lesa, abych zmínila i kontext toho, proč se vůbec bavíme o polaritě, proč se bavíme o takzvané opačné polaritě a co to znamená. A současně je to otázka ženy, která by muži chtěla pomoct, aby byl silnější a v sobě ukotvenější. Takže k tomu všemu se dostaneme. Co to je ta polarita? Ve zkratce mužská a ženská polarita. Zkrátka každý z nás máme trošku odlišné kvality, maskulinní a femininní. S tím, že jako ženy můžeme zastupovat maskulinní kvality, muži mohou zastupovat femininní kvality. A k tomu patří třeba právě i určitá jemnost, intuice, zranitelnost, plynutí. Zatímco k těm maskulinním kvalitám patří struktura, jasnost, disciplína, analýza. Jo? Maskulinní je, že věci analyzujeme, říkáme, já si myslím, zajímají nás fakta, chodíme včas a v koupelně jsme krátce a na velké toaletě dlouze. To jsou maskulinní kvality, je tam určitá záliba v klidu, tichu, svobodě. Svoboda odpoutat se a nebýt omezován. Jo, to jsou hodně maskulinní kvality a je tam i síla, fyzická síla, vnitřní síla. Femininní kvality oproti tomu jsou například plynutí, cítění, intuice a s tím vlastně plyne nebo jde ruku v ruce i určitá proměnlivost, neuchopitelnost. A v praxi života sem patří takové věci, jako že řekne jadu, tady jenom na chvilinku do obchodu, vrátím se za 5 minut a vrací se za hodinu, protože mezi tím se spousta věcí udála a změnila. Jo, to je absolutně nemaskulinní, ale v ženském pohledu ona zkrátka byla zachycená tím momentem, tím, co se děje tady a teď a vnořila se do toho. Je tam i určitá záliba v plnosti a ta plnost je na všech úrovních. Je to plnost zážitků, prožitků, plnost oblečení v šatníku, plnost v ledničce, plnost aktivit, které bychom mohli prožít přes volný víkend například. A naopak to femininní v nás nemá úplně rádo takový ten velký klid. Jo? Že když je třeba sobota ráno, máte před sebou volný den, málo která žena nebo minimálně femininní bytost by si řekla, ha, je volno, to je super. Zůstanu celý den ležet na gauči. Jo? Nebo když vyrazí na ryby muži, tak většinou ti rybáři vyrazí brzo ráno, je tam klid, ticho, nic neruší, je tam ta svoboda, prázdnota. A oni, když jsou pospolu, tak jsou v tichu většinou a nemluví spolu, koukají na tu hladinu. Zatímco si zkuste představit ženy, že by takhle brzo ráno se probudili, šli by později, protože ryby plavou i o pár hodin později přece. A málo kdyby přicházeli s prázdnou, vzali by si sebou spoustu věcí, aktivit, knížku, mobil, děti. A když by byli spolu jako kamarádky, tak by rozhodně nemlčeli, ale povídali by si a ten prut můžou sledovat i při tom povídání. No a to je taky vlastně ten obraz té určité plnosti, plnosti dění, plnosti rozhovorů, plnosti vztahu. Tak to jsou femininní a maskulinní kvality v kostce. S tím, že v otázce byl určitý povzdech nad tím, že můj muž je, nebo týkalo se to muže, který je zranitelný, jemný, vlastně neměl ten mužský vzor ve svém životě, jeho táta tam nebyl. A tohle zdůraznil, protože to je situace mnoha mužů, respektive už několika generací mužů, kdy ten táta tam není, nebo takzvaně není. Jo, buď tam není vůbec, to znamená, rodiče se rozvedli, máma pak vyrůstala, nebo ten kluk pak vyrůstal s mámou už sám, nebo se tam občas mihnul nějaký přítel, ale nebyl to plnohodnotně zástupce tatínka. A nebo ten táta fyzicky v rodině byl, ale
byl duší nepřítomný. Takže já nevím, přišel z práce, lehnul na gauč a sice tam to jeho tělo bylo, ale ne jeho přítomnost, a nebo naopak měl další aktivity i po práci a v podstatě nevěděl, jak se ke svým dětem a synovi vztahovat a co mu předávat a jakým způsobem. A nebo a řada chlapců zažije i tatínka ve formě takového spíš jako diktátora, který mu nakazuje, co má dělat, a tím si vlastně ten jeho respekt a obdiv taky nevyslouží. A tím chci říct, že my žijeme v době, kdy ty polarity mužské a ženské zažívají takovou, řekněme, historicky jedinečnou chvíli. Jo? Protože už je to několikátá generace mužů, kde jak kdyby chybí ta výchova k určité mužské síle. My když se podíváme do historie, tak každá společnost se snažila, aby ti chlapci co nejdříve vyrostli v muže, aby se zapojili do fungování společnosti, aby byli silní a tím pádem mohli chránit ženy a děti a ty rodiny a celou společnost. Oni je k tomu vědomně vedli. Tenhle aspekt se z naší současné společnosti vytratil. Muži nejsou, nebo chlapci nejsou vedeni k tomu, aby byli silní, odolní a aby byli ochránci. Naopak vidíme generaci nebo už několik generací takových velmi snadných rozchodů, kde muž nejenom, že vůbec nemá pocit, že by ženu a děti měl nějakým způsobem chránit, ale dokonce vzniká takový ten postoj, ach, ta žena je nějaká komplikovaná, ta rodina to je složitá, já tady nejsem šťastný, já jdu radši pryč. Jo? A je tam ne ten pohled té určité zodpovědnosti a závazku, to je moje rodina, já se o ně postarám, ale je tam ten pohled, tyjo, tady se mi nelíbí, ona na mě furt ječí, děti taky ječí, radši jdu pryč. Jo? Protože tam vůbec nevznikla ta myšlenka toho, že ten muž má nějakou důležitou roli a závazek vůči té ženě a vůči té rodině a skutečně není to tak dramatické, jako tomu bývalo dřív, protože on ví, OK, já odejdu, ale oni beze mě stejně nějak přežijou, prostě buď to ta žena je šikovná, ona si to vydělá, anebo přispěje stát a oni to zvládnou. Což taky dřív se automaticky nedělo, protože tam byla často přímá závislost na tom výdělku muže, aby ta rodina vůbec mohla přežít. A tohle současní muži necítí, ani k tomu nebyli vedení. A proto to téma, které bylo v otázce, je takovým způsobem palčivé. Ono se to odráží i na druhou stranu, kdy zase spousta žen se nachází v situaci, kdy zastupuje hodně maskulinních kvalit. A i to tam mohlo vzniknout z té generace matek, samoživitelek, jo, které bylo už hodně, už v 70. letech v podstatě, 70. a 80. leta, matka samoživitelka byl poměrně častý pojem. A díky tomu ženy rozvinuly takovou tu kvalitu, jo, postarám se o všechno. Ono se to začalo rozvíjet už v souvislosti s druhou světovou válkou, kdy hodně mužů vymřelo. A opravdu ta žena jako byla ten, kdo musel vybudovat ten svět znovu a držet to všechno. A i vlivem toho se nacházíme už několikátou generaci v pozici žen, které jsou vlastně zvyklé, já si to všechno zařídím, já si to všechno obstarám. A jak tušíte, jedno podporuje druhé, takže silná žena jde ruku v ruce s mužem, který je takový jako slabší a pasivnější a vlastně nedá prostor muži, aby byl ve své síle a nebo lépe řečeno ani si nepřitáhne muže, který je ve své síle. A tady já už se dostávám trošku k tazatelce, protože úplně na začátku by byla otázka, proč já jsem si do svého života přitáhla muže, který je takový slabší, zranitelnější, nemá v sobě tu mužskou sílu. A velmi často to souvisí s tím, že jako ženy jsme velmi silné a velmi zvyklé na to, že řídíme svůj vlastní život. A v podstatě nechceme, aby nám do toho někdo vstupoval. Nechceme přijít o tu možnost rozhodování, kontrolu, nezávislost. A tak jsme, ať už vědomně nebo podvědomně, častěji podvědomně kompatibilní s mužem, který má těchto aspektů méně v sobě. Tím pádem je tam ta polarita nebo opačná polarita, kdy jako žena
Může zastávat víc těch maskulinních kvalit, muž víc těch femininních kvalit, pořád se přitahují, ale má to velké ale, protože jakmile spolu začnou žít, tak žena zjistí po čase, že je unavená z toho, jak to táhne sama. Muž zjistí, že je takový demotivovaný, že ho to nebaví, jak to všechno ta žena vede, že vlastně nemá žádný směr, žádný cíl. No a potom, když ta žena začne být víc protivná, tak a důvod toho, to je nějaký divný, ona je na mě zlá, jdu radši pryč. Jo? A tím se to celé hroutí. A ty ženy jsou opravdu nepříjemný, napjatý, servaný, unavený, ostrý hlas, jo? Výčitky a tak dále, což dělá ta přemíra té maskulinity, která ženu vyčerpává. Tak první, co bych udělala na místě takové ženy, je říct si, aha, tak co vlastně, jak to souvisí se mnou? Proč je v mém životě muž, který je tak hodně femininní? Proč já jsem si přitáhla muže, který je vlastně zvyklý na to, že pravděpodobně všechno řídila matka v jeho životě a tenhle postoj potom přenáší i na svoji partnerku. A něco v tom mi vlastně vyhovuje. Jo? Takže tam je důležité říct si, ale ono to má pro mě řadu výhod. Jo? A vlastně si říct, čím mi to vyhovuje. Mně se to líbí, že je citlivý, mně se líbí, že je empatický, mně se líbí, že je vlastně všechno v mých rukách a tak dále a tak dále. Ale pak tam přichází i ta únava, ten pocit, jsem na všechno sama, nemůžu se o něj opřít. A to ženy se pak už chtějí o muže opřít, nejpozději, když jsou těhotné, tak se chtějí víc opřít a s dětmi se chtějí už ještě úplně víc opřít. A tak to najednou to tam začne chybět a zve to takzvané, jako je to pozvánka se znovu polarizovat jinak. Jo? A to byl i ten dotaz, jak to teda udělat? A ten dotaz byl velmi maskulinní. Jak já jako žena můžu muže podpořit, aby on byl silnější? A už ta perspektiva je kámen úrazu, protože ty jako žena toho moc udělat nemůžeš k tomu, aby on byl silnější, nikoliv aktivně. Jo? Ta mužská síla. Z čeho vzniká mužská síla? Mužská síla vzniká z konfrontace s velmi náročnými životními situacemi, které ten muž musí překonat. Je to konfrontace s nepohodlím, konfrontace s bolestí, psychickou, fyzickou, konfrontace s vlastním strachem, konfrontace s tím, že musím překonat, násobně překonat své síly a své limity. Tam se rodí mužská síla. Ideálně by k tomu chlapec nebo muž měl dobré vedení. Jo? Nějakého dobrého mužského lídra, otce, strýce, náčelníka, vedoucího oddílu, který ho inspiruje a který mu ukazuje, jak silný muž funguje, jak využívá svou sílu fyzickou, psychickou, jak se rozhoduje, jak dodržuje slovo, jak jde skrz nepohodlí. Jo? A dokáže potom takový muž vzor, dokáže pak i motivovat ty ostatní muže a chlapce, aby oni chtěli být jako on. A aby měli tu chuť se překonávat. Tak to je i zpráva pro ty z vás, kdo jste třeba ženy matky a říkáte si, jejda, tak já mám syna a tátu tady jako vlastně nemáme, tak co mám dělat? Bylo by super, kdyby se našel nějaký, jak říkám, vedoucí oddílu, nějaký jiný mužský vzor v tom životě toho chlapce, protože on to tam může dosytit. To nemusí být biologický otec. Jo? To může být i jiná mužská figura, která mu ty kvality ukazuje. A ideální je mít ho fyzicky v životě přítomného, aby se setkávali, aby tam byla ta konfrontace, zpětná vazba. Ale svou roli může splnit i to, že je to nějaký hrdina, kterého sleduje na dálku, jo? Že to může být nějaký učitel, inspirátor, nebo nevím, jestli úplně filmový hrdina, ale taky, jo? Když je to jako dobrý výběr filmového hrdiny, kde on se vlastně učí ty hodnoty a tak dále. Ale fyzický kontakt je v tom nenahraditelný, protože tam je i ta zpětná vazba přímo mířená na toho chlapce. A to je potřeba. Jo? On potřebuje podporu, jak projít skrz nepohodlí, a být za to ještě rád a být na to hrdý. Protože ta maskulinní část v nás
se potřebuje konfrontovat i se strachem, i se smrtí jako takovou. Jo? Proto třeba tolik kluků, teenagerů rádo i hazarduje, jak se říká, hazarduje se životem, dělá nebezpečné věci, protože oni se toho nějakým způsobem podvědomě touží dotknout a dělají to někdy hodně nešikovným způsobem, protože tam nemají to moudré vedení a tak to dělají vlastně naslepo a riskují. No a co můžeš udělat jako žena, pokud by to byl tvůj syn, tak se poohlídneš, jestli nenajdeš nějaký takový jako dobrý mužský vzor, trenéra, vedoucího někde, jo, a to by bylo super. A pokud je to tvůj partner, já tady udělám ještě ten obraz, protože vy pak v tom partnerství jste trošku v té pozici matka-syn. Jo? On, tenhle typ muže pak trošku k partnerce přistupuje jako k mamince, která za něj všechno zařídí, což tu ženu unavuje, vysává. On je pak ve výsledku stejně naštvaný, že mu do všeho kecá. Jo? Takže jí nechává to pole, aby ona zařizovala, ale pak frflá, protože se mu to nelíbí. Tak je to hodně nešťastná dynamika do partnerství. A všichni znáte pohádku o hloupém Honzovi, že jo? Který v jednu chvíli prostě dostal ranec buchet na cestu a šel do světa. A to byl ten jeho přechodový rituál, kdy on teda, aha, já se musím konfrontovat, jít do toho velkého světa, jít do neznámých oblastí, konfrontovat se s tím, co jsem ještě nikdy předtím nezažil, postarat se o sebe, vydělat si, najíst se, přespat, a postarat se o to, že přežiju nepohodlý chlad, a únavu, bolest a všechno možné. A to je vlastně ta cesta, kde se rodí skrz ty výzvy jeho síla, jeho osobnost, jeho charakter. A tohle uděláš ideálně jako matka, pokud by to byl tvůj syn, že řekneš, hele, už jsi dost velký, šup. Jo? A vlastně ho vyšleš do světa, ideálně s nějakým moudrým průvodcem, ať už je to vysílání do světa takové to dočasné, jakože běž tam a že vrať se, a nebo potom, když už je větší ten kluk, tak vyloženě jako pojď, hele, běž, už nebudeš bydlet doma, přijedeš na návštěvu, já tě ráda uvidím, ale už tě nebudu prát, už tě nebudu pít z buchty každý den, ale ty se o sebe budeš starat sám, jo? Což bohužel mnoho matek neudělá dost včas, jak by bylo potřeba. A některé ženy pak zažívají, že mají za muže partnera, který ale pořád je tím synáčkem, i když mužu je 30, 40 nebo 50 let. Jo? Což je taky nezdravá dynamika, kde vlastně nedošlo k tomu přerodu chlapce v muže. A když si partnerka takového muže, tak v podstatě děláš něco podobného jako ta matka. Je to takový jako, že hele, já tě kopnu do zadku a běž, vyřeš si to, postarej se o to, jedno jak to uděláš, zařiď to, posilni se, jo, ale ty vlastně ho nemůžeš vést za ruku, ty tam nemůžeš být s ním. Ta cesta získávání mužské síly je v odloučení od ženy. On může být sám, jo, může to být, že jsem sám ve svém prostoru, jsem v nějakém ústraní, medituju, přemýšlím nad životem, přemýšlím nad svou životní vizí. A někteří muži to udělají tak, že upadnou do deprese, 3 týdny se válejí na gauči, žerou pizzu, dívají se, hrajou počítačové hry, až se teda v lepším případě, někdy ne, někdy to trvá díl a díl a díl, a oni se upadají jako do deprese, ale někdy se pak jako naštve sám na sebe a řekne si, to je hrozný, dost, a začne dělat změny. Jo? A v lepším případě by to už rovnou bylo takové vědomé ústraní, kde ten muž teda medituje, je v tichu, čeká, až mu přijde nějaký nápad, co má užitečného v tom světě udělat a podobně. Takže to je ta cesta v té izolaci, anebo ta podpora té mužské síly, zrod a podpora mužské síly je v kontaktu s dalšími muži, nikoli ženami, jo? Nikoli s partnerkou. Takže je to mužský přátelství, kvalitní mužský kamarádi, mužský kruh, mužská skupina chlapíků, který ho inspirujou, který mu řeknou, hele, seš línej, mákni prostě, který mu nic nesežerou, zatímco za tou partnerkou on může přijít a říct, tak jako ten synáček, jako no víš,
potřeba bych pochovat, jsem oslabený. Tak tohle ten muž v mužské společnosti nikdy neudělá, tam najednou má víc síly, protože ví, že ty chlapy mu to nesežrali. A nebo když začne fňukat, tak ho tak jako, pokud jsou moudrý, jo, tak ho tak jako láskyplně, drsně povzbuděj, ať teda mákne. Jo. A ne zlé, ne tyransky, no, není žádná šikana, ale je to velmi jednoznačný, jakože tohle ne, kámo, dělej. Ty to dáš, ty na to máš. Ale na to on potřebuje tu mužskou sílu, nikoli v tu sílu té partnerky. Jako partnerka v muži probouzíš jeho sílu tím, že vědomně jdeš do té pozice, která je o určité zranitelnosti a křehkosti a to, že potřebuješ jeho sílu, že potřebuješ jeho ochranu, že potřebuješ jeho dovednosti, potřebuješ jeho podporu a vlastně bys to bez něj nezvládla. Jo? Tak to je to, co dodává sílu muži, kdy on tě nezažívá jako, že jo, já to zmáknu, já si to zařídím, ale kdy on v té ženě vlastně vnímá určitou bezradnost, jakože já fakt nevím, jako, co mám dělat. Zachráníš mě, jo? A hodně žen tohle nemá rádo, protože mají tak silně vyvinutý ten maskulinní aspekt toho, nejsem žádná blbka, přece si to zařídím sama, nebudu tady něco hrát, jo? Ale je to často na úkor opravdu vnitřního i fyzického vyčerpání. A když jako ženy v sobě tenhle aspekt objevíme nebo znovu objevíme, tak ono to vnáší do života hodně hravosti, lehkosti, energie. Nejenom těm ženám, ale právě i jejím mužům. Tak to je ta ženská cesta. Ta ženská cesta je o tom, že já objevuju to, kde se chci nechat podpořit, kde se chci nechat hýčkat, kde chci opravdu odevzdat tu zodpovědnost a být v lehkosti. Jo? Zatímco ta mužská síla se rodí skrz disciplínu, strukturu, svaly, jo, vyloženě i fyzický trénink a tak dále, tak ta ženská energie, ženská kvalita se posiluje skrz uvolnění, lehkost, plynutí, výživu, radost. A proto jako pro ženu, která o sobě zjišťuje, že já jsem moc maskulinní a jsem z toho vyčerpaná, tak je to opravdu o tom začít sobě podporovat to, tak co by se mi líbilo. Jak to mám udělat, abych se cítila dobře? Jak to mám udělat, abych se cítila lehčeji? Co můžu odevzdat? Co můžu pustit? A ne, jak to můžu líp zvládnout, jo? Ale opravdu vědomně jít do lehkosti, delegovat na děti, na partnera, delegovat, pouštět, jo? Třeba zjistíš, teď ono to všechno nemusí být hotový. No tak to nebude prostě. Nemusí být všechno zařízený, nemusí být všechno perfektní. Takže je to o pouštění, lehkosti a to, že vědomě pečuješ o sebe, aby si se cítila dobře. Aby jsi byla odpočatá, vyživená, myslím i duševně vyživená, aby si byla uvolněná a radostná ve svém těle, aby jsi proto udělala, co potřebuješ, aby jsi byla. Jo? Hodně žen začne naříkat, děti, já mám tolik práce, tolik úkolů, tolik zodpovědností, domácnost, děti, termíny, jo? Ale my sami si ten svět vytváříme, do jakého vstupujeme. Jo? A proto je to pro hodně žen o tom redukovat ten záběr zodpovědností, to množství věcí, na které myslím, co zařizuju, co držím svou energií. A ta změna perspektivy z toho, že jak to co nejlíp zařídit, jak to co nejlíp odškrtnout, jak to co nejlíp mít hotový, tak tuhle perspektivu změnit na jak to udělat, abych se dnes cítila dobře nebo lépe, jo? Kde si můžu ulevit, kde si můžu udělat radost. Tak to je ta ženská perspektiva, která potom podporuje na druhé straně mužskou sílu, protože když je ta žena v určité lehkosti a uvolnění, tak on se naopak víc dostává do té své pevnosti a struktury. A když mluvím o těchto aspektech, ono je to vidět třeba i na způsobu, jak se pohybujeme nebo jak sedíme. Jo? My když děláme kurz pro páry, tak už jenom ten způsob, jak pár sedí, hodně ukazuje, kde je jaká kvalita víc zastoupena. A někdy v takové té polaritě, kdy muž je víc maskulinní, žena víc femininní, tak on tam sedí v takové rovná páteř, pozorný pohled, jo? Je takový
soustředěný, přítomný, jeho tělo je narovnané ve struktuře, jo, v pevnosti. A žena je tak jako lehce uvolněná, třeba se o něj i malinko popírá, jo, je v takovém jako plynutí. Tak to je příklad té polarity jakoby správný, kdy žena je víc uvolněná, muž je víc strukturovaný. No a někdy vidíme pravý opak, jo, že ten, kdo si tam tak jako hoví na té židli, je muž a žena je pozorná. Perfektní pozice, skoro nedýchá, všechno má perfektní na sobě, srovnaný, jo. A to vypovídá o tom, že ta žena má na sobě zpravidla falešnou maskulinní kvalitu. Jo? To není její jádro, to je její strategie, nikoli to, co jí je bytostně vlastní a v čem jí je dobře. A někdy právě už jenom změna toho posedu, to, že řekneme muži, hele, narovnej se a dovol svý partnerce, ať ti dá hlavu na rameno. Jo, a už jenom ta změna pozice, a to si můžete zkoušet i vy doma, jo? Všimněte si, když spolu třeba sedíte na gauči, jak kdo sedí, jak se pohybujete, jaký máte návyky. A už jenom i skrz tu změnu těch tělesných návyků, hele, já jsem nějaká moc tuhlá, tak já se uvolním, anebo muž, hele, já jsem nějaký moc rozteklej, tak já se srovnám, tak už to začíná měnit tu partnerskou polaritu, protože i ta naše fyzická pozice ovlivňuje, jak se cítíme, co prožíváme, co vyzařujeme. A mnoho žen, když jejich partner najednou se zpevní a srovná, tak povolí svoje tělo. Jo? A i to je způsob velmi jednoduchý. Časová investice nula. Je to jenom záležitost pozornosti, jak můžeme začít vědomně upravovat tu polaritu v našem životě. A pak je to o každodenních praxích, takže když muž chce podpořit maskulinitu, nebo kdokoliv, kdo chce podpořit maskulinitu, žena by mohla, začne něco dělat pravidelně. Jo? Pravidelně běhat v 5 ráno, ve větru, v dešti, každý den na výkon, rychle, měřím si to a tak dále. Jo? To je velmi maskulinní praxe, která posiluje maskulinní kvality, plus svaly, ty taky patří do toho maskulinního světa. Když chci posílit svoji femininitu, dám si do toho hudbu, tanečky, povídání, sdílení, kafička, šlehačky a uvolňující masáže, potěšení pro to tělo a to zase podporuje ženský kvality. Samozřejmě těch činností je celá řada, uvádím příklady, abyste chytili ten směr. Tak ta odpověď ve zkratce znamená i dovol si být ty víc uvolněná, míň toho dělat, nést méně zodpovědnosti a pro muže začni dělat víc fyzických aktivit, pravidelný trénink, najdi si mužský vzor, buď s chlapama, který jsou inspirující a který tě podpoří a kopnou do zadku, když to potřebuješ, buď taky o samotě a buď vědomej v tom, jak žiješ svůj život. Tak já doufám, že tohle bylo užitečné, co se týká vůbec vykreslení toho tématu polarity. Chci taky říct, že to není úplně jako ta jako kdyby osobní vina, jo? Protože my skutečně jsme zakotvení ve společnosti, kde ta opačná polarita se kultivuje už skrz několik generací. Takže my v tom vyrůstáme, kdy nám jakoby chybí ten otisk toho, jak být uvolněná, zářivá, radostná, bezstarostná a jak se vlastně uvolnit a nechat se ochraňovat. A na té druhé straně, jak být v té síle, nést tu zodpovědnost, být pozorný, být přítomný, protože to jsou kvality, které nevznikají sami od sebe. Oni nevzniknou tím, že klukovi je 18 a najednou je z něj chlap. Ne, to jsou kvality, které se rozvíjí v průběhu života. A musím říct, že téma polarity je velkým tématem našich kurzů pro páry, takzvané retreaty pro páry, kde se věnujeme komunikaci, emocím, jak s nima zacházet, jak zacházet s emoční ženou, což muž, který není pevně ve své síle, taky vlastně neví, jako co s tím má dělat, s tou fúrií doma. A neposlední řadě je tam oblast milování, vědomého milování, doteku, kultivace intimity jiným způsobem, než jak jsme zvyklí z toho konvenčního pojetí sexu. No a taky mužsko-ženská polarita. Ten retreat pro páry je takový kratší kurz, který je ale velmi hluboký a velmi transformační. A současně na polaritu vyloženě jsme zaměřili kurz Láska a polarita, což je už taková 5denní transformační dovolená pro páry,
Dovolená nikoliv ve smyslu oddechu, protože je to program nabitý zkušenostmi a praxemi, které jsou zaměřené na to, aby ženy právě mohly jít víc do té lehkosti v prožívání a muži stáli víc ve své síle. Tak to už je takový hlubší, prožitkový, proto říkám transformační program, což teda je víkendový retreat pro páry taky velmi hluboký a velmi transformační. Ale těch 5 dní nám dává větší příležitost jít víc do praxe, víc si to ukotvit ve svém prožitku, ve svém těle. A máme tam prostor pro oddělený mužský a ženský skupiny a je to opravdu zaměřený hodně, hodně na polaritu. Zatímco v retreatu pro páru kapitola polarita je jedna z několika dalších kapitol. Takže kdo se chcete zaměřit vyloženě na posilování té polarity ve vztahu, což se týká obrovského množství vztahu, je to kurz Láska a polarita. Kdo jste s námi ještě nikdy nebyli na retreatu pro páry, tak určitě retreat pro páry je skvělý partnerský kurz, který můžete absolvovat buď to naživo jako v hotelu, nebo i v přímém přenosu, což máme teď na konci července. A nebo taková další alternativa je kurz Tajemství šťastného vztahu, který už je předtočený a ke kterému můžete získat přístup okamžitě a začít studovat hned. Tak to jsou další cesty, jak můžete podpořit nejenom polaritu, ale mnoho dalších aspektů vašeho vztahu, ať už ten vztah chcete zkrátka jenom vylepšit, anebo vyloženě i vytáhnout z totální krize. Budu moc ráda, když tohle video budete sdílet, protože věřím, že kdo jste dokoukali až sem, víte, jak tohle téma je hodně palčivé v mnoha vztazích a opravdu vytváří velké utrpení nejenom pro ten samotný pár, ale i pro jejich děti. A já osobně považuji za strašně důležitý, abychom zvědomovali ty aspekty toho, jak žijeme, co žijeme, proč žijeme, co považujeme za naší přirozenost, že jsme si to vlastně nacvičili a že nám v tom není dobře. A že to, že nám někdy partnerství drhne, není úplně naše chyba, ale je to záležitost těch vzorců, který jsme převzali a který ale nefungují. My si v tom potřebujeme najít tu vlastní cestu. Tak moc děkuji za sledování, děkuji za šíření osvěty a další zdroje najdete na mém webu denisapalečková.cz a můžete se také zapsat k odběru na mém YouTube kanálu, kde přináším mnoho inspirace na téma partnerství, intimita, naplněný život, láska, sebeláska a mnoho dalšího. Takže YouTube Denisa Říha Palečková. Na mém webu, kdo se se mnou setkáváte takhle poprvé, najdete tam i takzvané 3 klíče pro naplněný vztah, což je krátký videoseriál s praktickými tipy pro zlepšení vašeho vztahu. Mějte se krásně a těším se zase na viděnou.